dělá i pan prezident. Tak. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, táborští vlastenci z jihu Čech, nacházíme se v prostoru hájenky Ústach, která vynikla tím, že ke konci druhé světové války, v době, kdy už se do tohoto prostoru blížila vojska 4. ukrajinského frontu, tak tady bylo zřízeno velitelství partizánských jednotek v této části Vysočiny. Například tady odsud se velel partizánským oddílům, které se jmenovaly Za Prahu. A současně tady bylo velitelství, to byly diverzní průzkumné skupiny Rudé armády toho 4. ukrajinského frontu, které zaprvé prováděly průzkum ve prospěch toho 4. ukrajinského frontu a za druhé prostě pomáhali Němcům, aby zkrátka se nedostali tam, kam se dostat chtěli. Musíme si uvědomit, že v té době Wehrmacht a jednotky SS utíkali už. Nekladli nějaký zvláštní odpor. Zdrhali přímo do západních Čech a do amerického zajetí. Netušíc, že Rudá armáda má dohodu s vojsky Patna, 3. toho armádního sboru, nebo jak se to jmenovalo, ta Patonová armáda. A tady zrovna za tou Vltavou, tam v tom prostoru stáli na tom mostě, přes který ty německé jednotky chtěli přejet, byly zátarasy, stály tam německé tanky, teda americké tanky, 4. divize, která se jmenovala Budweis, byla to 4. obrněná divize, no a Němci se dál nedostali. To znamená všechno, co se tady odehrávalo. To je spekulace, že? To se nikdy nepotvrdilo. Jak tady prostě zabíjeli, vraždili v tom prostoru Měchu, Leskovice a tak dále. Já si myslím, že se k Američanům ve skutečnosti nedostali. To znamená, byli zadrženi někde prostě tou americkou armádou a v zápětí tou Rudou armádou. A tady nedaleko u Pacova byl přece obrovský zajatecký tábor, kde bylo kolem 80 000 německých zajatců a tam právě vypuknul ke konci toho května mor a mraky lidí tam z těch německých vojáků zajatců zahynulo. Zemřeli prostě, byli nakaženi. Takže tady odsaď se velelo, pak tuším, že to bylo 8. nebo 9. května se odsaď to velitelství přemístilo do té školy základní, tam jak jsme kolem jeli, tam je deska, já jsem mu to ukazoval a je tam prakticky podobný text. Jako v Černovicích. Ano. V obci, no. A tahle ta deska je ta samá, která se nachází ještě tady nedaleko v obci jedné. Je to vlastně její kopie. No, takže jsou tady dvě, tam je u toho dokonce památník, je u toho Rudá hvězda. Takže nezbývá, než se prostě rozloučit hymnou a pojedeme na záběr. A jak je daleko Starý Bozděchov? No já myslím, že nedaleko. Ale já nevím, protože tam byl Pícha nějaký, hajný, a tam u něho právě taky byla jedna jednotka. No. Tak. Takže na počest těchto událostem velitelství partizánů a Rudé armády zahrajeme hymnu.
Děkuji vám za účast, za pozornost.